Ahoj! To jsme to teraz mohli nadávat. No, už ne, no. Tak, já počkám, až se to tady načte. Tak, dělej. Už? No, tak já jdu, za chvilku jsem zpátky. Dobře. Já si ještě připravím cukríky. Jojo. Děkuji, jak jsi na tom. Jacku. Načítá. Tak. Já nevím, byla tam úprava trasy vůbec? Že se jede kolem Londýna po tom okruhu. Jak? Že se nejede skrz Londýn, ale kolem. Levou nebo pravou stranu? Asi pravou. Bych tak typl. Já jsem si jo, pravou stranou nahoru. Jo, dobře. Honzo, ty to máš ještě nastavený, ne? Jo, já to mám nastavený. Tak pak? Jelikož jsi ten oslavenec, tak pojedeš první. Ok. Děka tady bohužel nemám. Můžeme jaký? Na co? Nadměry nejedem. Jako doprovodka? Nejedem nadměry, není potřeba. Ty drž trubu celý čas. Jo, no. Tak a vyrážíme za Honzou. Jedem. Já pojedu někde v prostředku. Louda třeba, hrášek. Jedem. Tak dlouho vodil, dobrý, už jdu. Dobře, já pojedu za mapem. Jedem za myšákem. Až vyjedete z té fermy, tak mi řekněte, jo? Jasný. Tak pojedeme to teda jako kdyby na simulaci, jo, nebudeme se projíždět zbytečně. Jedeme to tak nějak kvůli tomu, že to je celkem štreka, tak jak to máme rychle odjet. Honzo, máš tam z nějakých 2277? 2788. Aha. Tak, hráško Ingeus se tam zapomněl. Super, tak nás doženou. Mně to vychází 2793. No, to mě 2-2 něco, nevím proč. Jede se až nahoru na Drizzlou, jo? Píšo. Honza to má nastavený, povede nás. Kam pojede Honza, jedeme my. Kolem Londýna zprava, tam jsou jenom dvě. To jsem si upravil. A nad Glasgow až nahoru tím kratším, to kratší lodí. Kdo jede teď momentálně poslední? Já. Takže už jsi dávno z firmy, si pokládám. Už jsem dávno z firmy, jsem teďka s Akilerem na kováči, s tím kováčem. A jedíme na dálnici. Takže dáme tam zatím 110, se dojedem. Vypadá, že ty tři poslední se tam zapomněli, tak Perry odešel, Gius je stumenej a hráško nebude. Já si zapomněl, kde je play. On se schválně zdržel, aby nás mohl rychle dojíždět. Kdo? Hrášek. Hrášek. Protože víš, že pojedeme 150, tak se mu to bude. To má dobré poznatí. Ale ty máš jít s náma, ne nás dojíždět. Já se vás budu pokoušet dojíždět taky, teď jsem se načetl do místa. Akorát mě to hodilo do místa, kde jsem měl hlavní garáž, takže se portuju do Ostravy. Hrášku, mikrofon, prosím. Podnu se dělej, když je gusta. Jde o to, čím dýchal. A ne? Nic tady. Chtěl jsem postavovat dneska nějakou novou hudbu, nedostal jsem se na to. Toto ti může hrát? Může a nemůže. Může a nemůže, co? Říkám, jelikož mě to jakoby ty písničky, když se zadaří, většinou mixuje konce, tak asi jakž takž.
tam ide ako, že... A neni ani aká... Ono, že môžu byť tým, že to neni čistá hlasitosť. Taky. Takže neni tak zrozumiteľne. No. A inak, když mne to nieco hlási, tak mne to hlási, že v niektorých zemích toto bylo zakázané, to video. A nebo... Nebo že se to video nedá zpeněžit prostě. A ty to pouštíš přes co? YouTube. No jako já myslím jako mobil nebo... Jo, mobil. To ti hrá mobil? No, přes repráky. Zas tak dobrý telefon nemám. By to bylo kino. Máš za telefon. Co? Co máš za telefon? Honor. Horor. Mám taky. Horor? No. Honor je horor, no. Není, pojde. Tak má telefon for honor. No. Ale to hru, tu hru tam nemám. Už nás dojíždí hráš, koukám, je vlastně ten Ingi vlastně s náma chtěl jet a on má nějakou tu degustaci nebo co? Jo, má tu degustaci. Takže asi nemůže u toho jezdit. Aha, tak to už se může dál teda. Nebo. No to je hezký, bude stream zatmý. Ještě jsem se nechal teda sněžný mod. Nebo spíš vrátil jsem se zpátky. Já mám taky sníh, jak to užit. Je, ještě sněh. U nás napadalo sněhu. Taky něco, no. A dost ho napadalo. Tak ty jsi v těch vyšších končinách, ne? Dobrých 15 cm je sněh. No. Jsem to dneska málem hodil držku na sněh. Lepší jak na hovně. No. Tak jsme natankovaní všichni? Já to mám 2400 dojezd, tak to je zatím dobrý. Nebo mám 4000. Nebo spíš, pohodě. Kdo není natankovaný, se dozvěte. Já jste se všichni. To je dobře. Závory dole, jo, tak budu brzdit. Tak killere, trošičku já co dupí. Já se vyvrátím. To je vaní. Aha. Tebe děje. Kdyby náhodou jel ještě jeden vlak, tak já radši. Ještě jedno bych chtěl popřát Honzovi k narozeninám a Jackovi přeju taky ještě jednou, ne ještě jednou, Jackovi taky přeju k narozeninám. Díky. Jo, děkuji. Taky, přeju. Bohužel Honzova jízda se nějak nezdařila v to pondělí. Tak přeju taky všechno nejlepší. Takže jsme si to zopakli dneska. Hlavně zdraví. A na zdraví. Jeja. Nevím jako jestli v pondělí večer nikdo neměl čas dojít. Já jsem byl zrovna pryč z demo. Nebo viděl jsem některých, že hráli něco jiného, takže... Tak na vaše. Ze smávisku. Ne, dneska ne. Dneska, dneska rumněnku. Je rumněnku. A? Tak počkej, jen co zastavíme, taky si měl. Takže nezastavujem. Všichni možrali. Ne, jenom do náledu.
Pardon. Nebudem ze sebe dělat nemluvňata. No to ne, to spíš jako nemluvňata, že už ten dotyčný pak nevnímá. Tady je hotově. Pěkný jede v rovně, což je... Jakože myslíš, že potřebuješ překladat, jo? Jacku, co jsi říkal? Mi píše, že jak Perio to vyhodilo. No on tady není. On tady není. On musel odběhnout. Deset. Zase, aby nám bylo rozumět na tom streamu. A tak to stačí dělat. Tyhle možná jedno, pokud vás dojet. 26 tisíc kilometrů. To do chvíle, to máš? No to asi je. A tak nebyl by som proti, keby za časom dali dať nejaké tie 9000ové zákazky. Dojedeme ráno a dojedeme večer. No. Jedna zákazka, 10 tisíc za váš vystaráte. No, prvního, no, po druhýho. Já počkej, ještě jednou vlítneš do vzduchu a budeš tam jít z 200. To fakt potěší. Chceš za sebou to mít nevýznaný? Nebo pojedem furt stejně? Zatím jedem 110. Okay. Já že nikdy jedeš 90, nikdy jedeš 110, ne, tak nevím. Ale nevím jak ostatní, ale třeba já a Honza určitě máme pětu. Já mám tři. Ještě jednou, já jsem tě nerozuměl. Že nevím jak Honza, jak ostatní, ale já a Honza máme pětu. Já mám tónu. Děkuji tobě nějak divně rozumět, jsi takový zatlumený občas. Jo, já jak mám puštu to, vždycky to musím mačkat, no. To mám skrz okolní duky a tak dále. Jasně. Já si vezím květ. Ale pěkně ty kilometrů bývají tam. 2,5 už jenom. Jenom. Udělá radost, ne? Jenom prostě. Ty vy mluvíte, kdyby jsme odjeli 5000, tyjo. My jsme odjeli 2 kila, nebo co? 3 kila asi. No. Já už nezvládám ty tisícovky ani. Ne, to asi s jedinou s kámošem, on říká, no já jsem tak 300-400 kilometrů, já říkám, já tak 4, váš 2000, no. Na jednu trasu. No já mám na zítra nějakých 800, co jsem se koukal. Ty jsi to dával vlastně na ten zpřátelený, že? Že to nebude jenom firma. Jo, jo, jo. Já vlastně tu pozvánku jsem taky dával na ten zpřátelený týden dopředu radši. Nebo jak dlouho. No přišel tam jeden náhodný. A zajtra to co je za konvoj? To je můj narozený. A do prdele. V pohodě, jdejte, já se rozjedu, jdejte tam normálně. Skoro. A když já se tam šrejknu. Jak si potom přijít na svoje místo, to nás předěje. Však se může zařadit, není pevný místo, ne? A teď to je jedno, úplně, jestli pojedu první nebo třetí, lidi, to je jedno. Co jsme tak. Tak si můžu 180. Cože, Jacku? Nesmím mít víc jak 180, jo? No jasně. Mě to započítá, dobrý. Ale to nepojedem, neboj. No, ono by nebylo. Ale zvíjí. A červená, brzdí! Aha. Bacha, srnka! Ještě ty mě blbí. Čau, Grute, na streamu. Taky čau. Čau, čau. Ahoj, ahoj. Kde jsi zapustil kořeny, že tady nejseš? Kořeny. Kořen, ne? No, Grut, no. Kořeny. Na zahradě. Na gauči. Kuláre, kořeny. Kuláre, neboj se na to trošičku vypnout. Ale kruhový. No jo, tak nemusíš to 30, ne? Ty by ty len dupal všadě. No tak jo, trošičku ty pavouky vyklepat z toho, ne? No. Pokud já jsem
dneska musel očistit ten volant, ne? Že to bylo... Vezmi ti paní pavouci. No ne, já si říkal jsem si, jestli to bude fungovat vůbec. O. Tak já jsem byl večáku s tebou jednou, že jo? Nebo dvakrát. Hm. Jsem chvíli jezdil sám. Dané pery tady momentálně není teď. Ale přijde, už mě psal, že frčí domů. Tak to je podě, to je docela rychlej. Hmm. Teď jsem nepochopil, co tam píše, že na minu. Jo, asi dupnout. Na minu. Ne, nechci mít. Tak kdo se chce proletět 400 km za minu? A teď ti to asi nepůjde na arkádě. A tak stačí nabourat do lampy a letíš, viď? Nebo někdo do tebe. To to zvodí děl. No. Tak já jsem třeba letěl jednou do lampu, viď? Tady prostě nabouráš do čekvaliv a letíš, když přes. Je to rozbitý. Ráško má nějakou spěchavou dneska. No, vždycky. On spěchá pořád. To si zvykneš. Hrášku ve farmingách tak jezdí 180? Tam Romul skáče. Přes krtičák. Tak na traktore jumping, ne? No víš, jak jste to domluvili s tím farmingem nakonec teda? Jak to myslíš jako? No s tím serverem, jak jsme se bavili? Zatím nějak. Jo. Zatím... To když tak řekni a když tak já to zařídím. No počkej, to jsme se bavili, to tady byl ještě ten, ne? Pokiaj. Mhm. No to nic, s Pokim nic. Jak to? Poky má vlastní. Poky hraje něco, někde něco jiného. Je takhle. Ale mohli bychom to zkusit, no. Ale zatím potom netoužím. Není to tak nějak moc rozjetý a tak. Jasně, uvidíme. No. Uvidíme, jak to bude. Nespěchá to. Přesně tak. Takže když řeknou práci, tak to mělo být včera hotový. Jo, ty jsi hodnej, že to... Že jsi tam promazal na té meze... Jo, ty soubory. No. Ještě že jsi mě tam dal aspoň toho práva. No, proč? Že, no, ještě jsi to měl vysypat z koše, jo. Já jsem to vysypal z koše? Já jsem je tam měl. Tak jenom ty moje. To... No, asi jo, tak jsi to vysypal, jo? Jo. Už to ne... Tak je to volný, jo? Kole je. Už mě to nehlásí. Čau, Grute. Čau, Strome. Čau. Jsi pustil kořeny z gauče? No, už jsem trošku odpustil. Už to přes kole je, to bych asi rychle přišel o papíry. Jak bys přišel o papíry, nebo se? No, kdyby mě chytli, jak v reálu, kdybych jel 140 přes kole, tak jako asi... Co bych přišel po tom ještě? To bych trošku nepřežil. Když přišel já to myčej pod vozík. Trochu, když já si říkám, vždycky jsi někam jedu, aby mě nikdo nechytili. Honziku, nedám mi 120? Jestli stíhaj, tak jo? No, určitě, jde o to jak Jack. To máte dobře. Vidíte, jestli 40 můžem, není problém. 40 bych chvalil aspoň, je to malý. Na kolik? Tak se rozhodněte. Tak 140. Ale klidně 120 za chvilku bude odbočko. Jestli teda odbočujem. Čeba, když se domluví, to bude odbočovat. No, právě. Proto jsem vám to zarazil. Kolik máte? Takže 100. Honzo? 120. No, Honzo? Kolik to máš do cíle? 2312. To tam dojedu možná před váma, tak na závěrečném chodku tam budu. Vyšáku? No? Měl si pravdu, tady se odbočuje. No? Nekeci. To máme ještě stejný, jo? To asi až v té Anglii se to mění. Já teďka dojíždím do Prahy, no. No, tak my jsme... My jsme Norimberg. No. Před. Co mapo, jak se máš? To má ty bonus policáno. Dobře, děkuji za otání. To jsem si mohl odpovědět sám, tyjo. No,
Já jsem ještě nikdy neslyšel někoho, že by řekl blbě. Naprd, ale díky za optání. Nebudu si tady stěžovat při mým přenos. No takhle, tak já to pauznu. Tak si jdíme, jo? Kdyby jsi potřeboval... Kdyby jsi potřeboval říct všechny stížnosti, tak to by tady bylo hodně dlouho. To na celý den. Tak je lepší odpovědět, že dobře. Co budu to, ty se přidáš, nebo budeš jenom pokecat, nebo co? Půjdu asi to... Chce vyspovídat, jenom. No jako, jdu na průvody. Co půjdeš? No jako, jdu na průvody. Tam jezdíme. To si můžeš přidat. Možná vás potkám jenom. Já nevím, proč sama nemůžeš jet konvoj. Nevím. No? Já se pojírovná. Co kdyby věděl? Jo, přesně. Ty dáš zatr zítra dopoledne s náma, jo? S Jackem. Konvoj. No, o půl desátý ráno se vyjíždí. Zítra mám stěhování. To nemůžu. Tak smůla. Jsem viděl, že ho pojď je schopný. Já tam jel. O půl desátý, jo? Tak mi půl tak jít, jo. A ty jsi říkal, Děku, že to je nějaká tisícovka za okruhu, ne? No, pod tisícovku nějak 800. No říkám, za okruhu je tisícovku. Nemusíš to. Tisícovky má. Takže odhadem hodina jízdy, dejme tomu, když se ho pomalu. Když tak to můžeme prodloužit až do oběda, ne? Uvidíme. To jo. Tak když nějak zaplatíš odpoledne. Když potom zaplatíš ten oběd, tak proč ne? Já nevím, jestli náhodou nebudu mít nějakou práci, ale uvidím. Práci, jo. Po weekendu, jo. No, tak jako když jsem v týdnu v práci, tak... No tak mám taky práci, jo, já vím, jakou práci myslíš, jo, když pohodě. No, Mikey, já nejsem ty. Jo, teď to je pohodě, ale já jsem... No teďka kolega mi říkal, že jel kolem mýho bytu a protože viděl tam něco, jako že koukám na nějaký film, ne? Takže, no, ne, že já to mám umlouchná, že jo, ale já si musím zatáhnout vždycky večer. A on říká, no ty vole, malo jsem se naboural. Tak mě zajímalo, na co koukáš, jo. A on to nebyl film. Ale byl to film právě, já jsem on se zrovna trefil, když to byl film, no. A on zahodí, čemu říkáš. Jo. Ale divíš se, ale ve 4Kčku jsou jenom porna, jako. To je celé dobře, že to víš. Mám vyzkoušený, ale. Dáme těch 140? Dej jasně. Tam. Podívej, no. Dobře. Zakuš to tam a je. Majky, ještě aby to nebylo ve 4Kčku, věď. No ty vole, pak když tam vidíš ty věci, tak si jako říkáš, že bys to radši viděl, ale... Je to lepší jako reál, co? No jako nevím, no jako když vidíš každý, no nic, tak... Tak je to horší, že? No lepší, ne, ale lepší, když je to rozmazaný, že? Ty průvěčný káčku jsou takový divný, protože vidíš každý chlup na bradě, jo? Jo, ne. Říkám, rozmazaný je to lepší. No já nevím, no. Záleží jak to. Tak snížíš kvalitu, že já mám Netflix teďka, takže tam si to tam dávám. Ale trošku jsme jim asi ujeli, čoče. No, to jsi je povídat. No jasně. Okay. Jsme nikomu neujeli. Ne, nikomu, vůbec nikomu, jenom celému konvoji. Ale u daté neví, kudy jedete. Hele, tam není křižovatka. Tady už to zapnu. Německo, tady se dá pěkně. Já vím, tady se jede krásně, tady to jsou samý rovinky, dá se říct. No, skoro. No, teďka jsme to zrovna zakřikli, že? Killere, no tak, neboj se na to dupnout. Ty furt nedupej. Dupnou ti králici, vole. Nebo dupnu já na tebe. Tak, kolik máte na cíle? Honzo? 2100. Tak zastavíme v nějakém městě. Teďka bude nějaký město, ne, určitě. Počkej, vy už jste ujeli jako 600 kilometrů. Mhm, 700. A to jsme nejeli na plno. My jsme jeli celou dobu 110 a pak jsme se domluvili pod 400 km, když se to hodíme na 140.
Jo, to bylo dobrý. To bylo dobrý, borci. Dáme 140 a tak říkám, no tak dejte 120. Za chvilku je odbočka stejně. Jo, nesmí se domluvit, jak byla odbočka. Jo, to je odbočka, ale dá nic. Tak už to bývá v životě, no. Než se všem domluvíš. Čau, perim. Já to jedu, že úrodně potká možná. Ale tak někdo koukněte, co bude za město teďka, ať Perry se může přidat, než se to připraví. No, pojedeme pod Frankfurtem, no. Frankfurt, no, tak... Já jsem normálně vyjel teďka. U Kolína. Sejdeme se u Kolína. A Jacku, ty seš na tom vůbec jak? Norimberg teďka. No tak to seš ještě před prvním. Takže ty jdeš za náma, tak to je dobrý. Jo, s 60 a prčím to tam. No, koukám, že se nám ztratil hrášek s tomu. Na to jak spěchal, viď? Že dospěchal. On to vzal zkrátko přes Skandinávii. Asi Borovič. Ale můžeme se nevyjeli. Zastavit na tankování. A, Inge už je tady. Jo, hej, sorry, že jsem ani nevyjel, protože tyjo, oni po nás chcou věci a jsem musel reagovat a najednou jste byli pryč. Jo, oni chtěli, abys chlastal, že? No, oni chtěli, abych otvíral jednu flašku za druhou, ten borec je blázen, ty vole, on už otevřel 3 flašky za poslední hodinu. To nestíhám otvírat a pít, ty jo. A on se tě zeptá, jakou cítím chuť, ty vole, jakou asi můžu po 3 vínech cítit, vole. Tak a přestávka ve Frankfurtu, jo, tak. Vne, pojď. Inge už si je na to, že to uřídíš. Honzo? Určitě ne. Honzo? No? První větší benzínku. Nejdřív benzínku, jo. Určitě. Okay. Že by se větší. Dostali... Jo, větší, počkáme tam na tý, co dojde. Mám tady háže ankety, takže musím reagovat, abych se vyboural na prvních 100 metrů. Jaký ankety zase? O degustaci vína, víš jak a tak. Jo takhle, ty máš tu degustačku. Jo, 6 flašek. No tak po 3 flaškách ty vole to už necítíš vůbec nic, ne? No až 3 další mě čekají. On je nepije celý, Mikey. No ne, nepiju je celý, jako samozřejmě, ale... To už by nevěděl, kam to klikal. To by vypadal trošku jinak. To už by tam naklikal, kdo ví co. On říká, že 2-3 flašky, že 2-3 sklinky jsou prostě na ochutnání, no, takže z každého 2 asi. 2-3 sklinky, no, to máš dobrý, takže z těch 6 flašek máš tak jednu celou, ne, 2 celý, no. A jsme na letiště. To je nádrží, ne letiště. Trochu něco jiného, Loudo. Mně to přišlo, Loudo, nic si z toho nedělím, mně to přišlo jako taky letiště, nebo... To letiště, tady nad letiště máš vzadu. Napravo máš letadla, nad náma taky jsou letadla. Je to jedno, ne? Co to je? Napravo a jasné. Já nevím, kde ty letadla hlubno vidíš, jako jo, ale já nevím. Teď tam nebyl žádný, teda na hlubno. Nebyl žádný, ale s tím letadla, no. Tak to je dobrý. Jak na sluní benzínka nikde? Zatím nic. Ale pojď, já mám ještě dobrých, já nevím, 12 km, to jako není úplně jako akutní, ale... Ale pak už to tak lepší zastavit, teď nás tvorci dojedou a... Mhm. No, někdo si může odskočit a tak dále. První to uvidím, tak zastavíme. Jo, tečka. Kočka. Kdo si to vůbec chtěl skočit pro ten chlast? Jo, tak jo, Louda jede dál, Louda jede dál. Tady to určitě znáte, tak tady to trochu zrychlete do toho kopce. A na co zrychlovat, stejně budem čekat. Kdyby jsi měl, ne? No, a i kdybych to měl vědět pomalu. No, to myslí dobře, víš, že tady se pak vidí. Jo, jo. Čau, malém most. Zrychlíš jenom. A teď podívám tím Frankfurt. Ty budeš za chvilku za náma. Vyskáku a ty máš nastavenou GPSku podle toho, nebo ne? Ne, nemám právě. Ty to píšte, abych věděl. Ne, proto mě to říkám píše 1900. Proto říkám vždycky Honzovi, protože on to má nastavený.
to nemám nastavený právě, už, tak abych věděl, jak daleko jsem od vás. Já to mám nastavené. Co to nemá nastavení, by měl mít 1300. No, hele. To nějakých 200 váma. Ale je to jednoduché. Honzo? Naproti, na obzoru je benzínka, a i když bude malá, jedem tam. Jo, vidím. Jsme na arkádě, tak co? Na obzoru. No? I zablokujeme hezky. To je jak na moři, na obzoru. Hlavně neparkujte tam, kde je značka na tankování, kdyby tam náhodou někdo přijel. A... Náhodou, když nás tady 90, tak... No. Myšáku, stane se něco, když tam najdu 180. Ne. Ty zas musíš to, že něco dělat jinak. Ano. Hořký, benzínka, jídlo. Skvělý. Bagety. Jo. A mezi bagety. Jsem měl dneska bagetu. Jsem si koupil croissant na Praze. To není bageta, vole. Ale byl dobrý, hele kámo, za 15 korun v Globusu. To byl plněný vzduchem, ne? Ne, hele, to bylo to normálně s tím bílým tím. Ježišmarja, to ani nechci vidět. Ale kde tady je benzínka, kurva, tady není tankování nikde. No, to bylo jenom bagety, víš, prodávaj. Naplnění tím bílým, že jsi s tím udělal vlastní náplň. Protože kde se tady tankuje, do prdele? Mikey, trošku slovník. No ale teď to není, tady to není. Úplně vpravo. Jaké mapou? Ale musíš zapnout ten monitor, víš? No. Hoši, nejdejte se ze mě srandu. Jo, někdo vám volá, bacha. O, ne. Jo, jo. To je taky creepy. Co to je? Tady točíme nějaký jiný filmy, ne? Nebo co? To jsou čipa, fakt. Tak, Perry nás dojíždí, Ingy a ještě někdo. Jack. Já jsem kousínek, nějaký ještě nedojíždím. Teď už možná méně jak 200. Tak já využiju toho, že stojíme. Vypnu zvuk na streamu.
že dostal tu kterýho. Od kterýho teď. Už je tady, už je tady. Hopla. Nějak tam skáče. Baka už je tu. Jinak čau. To byl zajac. Čau Achtungman, už teda máme zvuk. My jsme tady řešili něco firemního. Ještě někdo dojíždí? Už jsme všichni, ne? Ingeus nic asi? Na degustaci. Ale ten degustaci. S ním bych nějak nepočítal, ale tak vyjedem. Já jsem kdo? Já. Vyjedem ani kdo. Víte, já první nervu a nemůžu to tak mluvit. Tak pojď za mnou, třeba to jedno. Já pojdu někde v prostředku snad. No jo, tam mám 40. Tak máte všichni dotankováno snad. Tady hnedka si jízdíme? No jo. Jo, dnes si jízdíme. Tak zase 110, než všichni vyjedou. Klidně. Tady stejně si jest, tak to tady nemůžem prát. Za mnou je poslední Mickey. Mickey předjedně, já teda pojedu úplně poslední. A... Okay. Budeš muset víc mluvit. No, no to nevadí. No, každopádně můžeme zrychlit, jsme všichni na dálnici už. Tak 140. Říkám, proč mi to nejede, já to mám neutrál, ty vole. Daleko dojedeš? Ale jo, jako já jsem znal, říkám plnej plit, říkám to řve, ale jede to. No to budou letné gumy. A já si říkám, kule, proč, ty tě všichni předjížděj, vole. Zabudol prezuť. Tak tady je dobrý, že si ten cík můžeš vypnout, že jo? No jinak teda, kdyby mi ještě někdo chtěl dát do prvního. Ale nemám to. Co tady? Co? Ne, ne, říkám, že kdyby náhodou mi chtěl někdo dát do 1. února přes držku, jo? Tak nemusíte jezdit, protože už tak vypadám, jako že jsem přes ní. To nevadí, ale může to trošku upravit, ne? On ho kluci navštívil roky. Ale to by to jste musel hodit k zubaři teda v tom případě. Tam jsem měl, ano, jsem mohl počkat na včerejšek a měl bych to zadarmo, ty vole. Jo, no, nestalo mě to ještě. Bys musel dostat správný úder na sanici. No, musím říct, že to mají velice dobře vymyšlený, hele, mají to jak na placeném parkovišti. První hodina zadarmo a další započat na zapade. Ty vole, no. Tak já měl, vole, první zub zadarmo, protože tohle vrhadí pojišťovna a další každý za 500, vole. Ty vole. Jo. No jasně. To je tankování u benzínky. Ale četli jste ten článek o tý ženský v tý Bratislavě, nebo kde to bylo? Jo. Na benzínce. Na benzínce. Co tam bylo? Ani no, se neptej. Ani se na tě neptej, ale to bylo dobrý. Uspokojila toho lupiče. Přijíme, jo. No prostě, no, protože uspojitovala tak dlouho, než dojeli policajti, jo. Jo, až tady. Mrzout mě píše. Ale. Není možný, zrovna to. Čau, jak se máš? Čau, jedeme konvoj. Jo, jedu konvoj. No má nějaký zdravotní problémy. No, má to rameno, nebo co? On to bere dost opas. Hele, hlavně, budem zdraví. Na pravé straně. Tady se zdraje kamionet.
Do Anglie. Já jsem jezdil jenom Anglie, víš? Počkej, s kamionem, ale to je ještě bez navigace, jenom má velkou mapu a jen jo. No tak tam jsou velký sklávec, v tom mohla nabít a... Úplně vpravo, jo, když tak. Jo. Tak. A jenom samozřejmě kdo by chtěl, kdo bude mít čas, teď nevím přesně kolikátý, asi 28. února nás pozývají bačáci na mezinárodní konvoj. Jo, to ještě daleko. Jasně, jenom tak říkám. To mě asi já. Aby řečně stál, já jsem mu to taky psal, říkám. Jako nevím, co bude za měsíc, ale co jsem se díval na směny. No. Co jsem se díval na směny, asi budu doma, ale kdo ví, co bude. Jasný. Co bereš mimo směnu? Během pár, no ono je to zrovna neděle, mám pocit. A během pár dní asi to bude na spřátelném Discordu. Druhá vpravo. To je to samé, jako on nás zve třeba ten Viktor na konvoj. A ten maďarský myslíš? Teď nevím, ale je to v březnu. Ne, ale mě píše celkem často, on je nějak maďarama nebo co? Jo, on je taky dost často píše. Myslím, že ten jeho překlad do češtiny. Oni víš, jako, že mi psal nedávno? Cože? Víš, kdo mi nedávno psal? No vím to. A říkala ti z Anavy? Ještě jednou? Jestli ti to říkala? Ne. Děvča. Nebo ti psal? Počkej, já mám hádat, kdo to by píše a ví o tom Ivča, nebo já nevím. No? No, nevím. Já taky docela ztrácím teďka. No, teď a začíná mít strach. Mě psal Jakuza. Jo. On myslí, že mám to vlastní firmu, ne? No, to je... Firma ne firma, asi. Kdy takovou věc vzal, prosím tě? Jsem se podíval na jeho, na TBčko a měl jsem dost, jako to není firma, to je jenom teď. To je sdružení řidičů. Taky psal, tak jsem mu říkal, že jde za náma. Cože? Ještě jednou? Jsem mu psal, že jde za náma. No, tak to rychle smáš, ono už je pozdě. A tu už je, pozdě. Prej, chceš facku teď, já to pocum. Tady jde mu balíkem, ale co? On jako... Chceš skončit hned, to za chvíli. On jako... Jo, je zábavný a tak. Jezdí, nebo jezdil a takový, ale od jisté doby ten člověk mě přestal bavit. Fulzovka. Mhm. Zadu stíháte? Hledě na to zjišťoval asi, jestli bychom ho vzali a pak šel asi AS Trans nebo kam to šel. Takže už asi stačilo. Aspoň momentálně. A za chvíli tohle je Europort. Nevím, teďka jako ho vůbec neřeším. Nepojedeme na lodičku? Ne, vlakem. Jedeme vlakem. Jezdím lodičku. A teď vlakem je ježení zakázaný, ne? Protože je vlakem. Není zakázaný jezdit vlakem. Ne, není. Jak to, že Jivča nejezdí? Tak, roháč, jo.
Mě se tady... Jdeme třetí výjezd. Jo, třetí výjezd. OK. Hajta. Hajta krajta. Dobrý. To se musí zeptat ty Jigru. Ty mistr dnes taky. No, tam doprava by to bylo nahoř. Jo, jsem se s ním včera psal. A že prý to, že prý malá už půjde do školky 1. února, takže možná i přes za něco nejezdí. Uvidíme. Jsem zvědav. Tak ono to říkali, není úplně jednoduchý, no, pro ty lidi, kteří mají děcka, jsou doma, takže času není. Tak zase na jednu stranu právě, že tím, že jsou furt doma, nemají v podstatě žádný jako starosti jako s odchodem do školky, s přípravou, tak jako s tou učení doma, no, ale to je... Ale to učení je zabijárné, já to znám. Zaujíme si, až by se našel nějaký ten čas. No kor teďka, když třeba že ho vypraví tu holku do toho, do školky a tak, udělá si povinnosti a tak a pak by mu u nás byla nějaká chvilka na to ježdění třeba, že jo? Muž přes palubu. Muž no. Přes palubu tady, kdo to je? To je, to je. Ček, z trošku je. To je. Já jsem trošku offroadů. To je ten Jack z Pirátů. Čest blíží Jaro. Tak kromě jednoho jsme všichni na dálnici. Jeden jde mimo dálnici, jeden jde po louce. Jeden je farmingy. Borec. Díme. Na vlak, jo? Ne. Ne? Přeplavat. Tak já to zkučím už tady, ne? Ten má cenu. Jak je? Jak se opravím? Fix. Lomítko, fix. Jo. Jsem zapomněl. Tak, pak je vlastně vjezd. Myslím, že třetí návora. Třetí. Třetí. Pravda. A jaká, jaké nástupiště je tady? Jaký nástupiště? Ještě jaký koridor. Ještě druhé kolej třetí. Pátý vagon, jo? Jídelní. Sedadlo. První střída. Tady udělejte nástupiště 9 a 3 čtvrtě. A napalte to do sloupu. No, ne, je to druhé, jo? Druhé. Takže ten sloup, jo? Tak třetinu jste si máme za sebou. Půlku ne. Půlku? No, to bylo 2,9. Máme 1400. Pamatujte, jsme v Británii, jo? Takže vpravo. Jo. Já od strany. Takže poprostit. Takže všichni do servisu a dáme si pravostranný řízení, jo? Ty se asi zbláznil, jo? Ne. Ty jo? To je to nezvyk. To s kým jsem to jel, ale už nevím s kým. Hráš, jak jsi jim dala, ne? Jo. S někým jsem to jel a ze srovny jsem si... ...stranu to těchte prostě na Jacka pěkně po poli. Tak co, čekáte? Já nevím. Někdo z těch slovenských chvilků, kdo? Tak stojí. Nevím, ale s někým... Já už vyjíždím, tak a tě čekat musíš. No, do co jsi to říkal, těch slovenských chvilků, Grover, ten je Čech. Pardon, Gralen.
ten to nedával pro tak, straně. Nevím, Jika hledám. Jo, je to dojíždí, už je na rovině. Jo, tak vyjíždíme. Jo, už se rozjíždí. Tobě nebo co? Pěkně do levýho hned, jo. Jiku, a to u tebe je nějaký velký kraval? No, jako aktuálně ne. Aktuálně. No, tak aktuálně jako s tomu mít normálně, protože fakt ze začátku tě není rozumět. Jsi ještě půjde za tím, ne? No, tak já vždycky to zmáčknu a chvilku počkám. A já jiný rozhodí. To by bylo spíš lepší, kdyby jsi to nechal tu hlasovou aktivitu a jenom se mutoval. Ne zapínal tlačítko pro mluvení. No, kdybych se mutoval, tak to musím altabovat, ale. Ne, nemusíš, to je taky zkrátka. Taky na tlačítko můžeš dělat. Tam taky tlačítko, potom tě vypojí mikrofonu. Do prostředního. To je on třeba na tom, no. Proto sice no. Prostě taky nebo tak nějak. No, záleží, jak to má. No, já to mám na myši, no. Na bočních tlačítkách. Aha. No tak místo zapínání toho mluvení, tak si tam dej mute. OK. Že to fakt jako kdyby... Já nevím, jak to mám říct. Je kloudný připojení toho hlasu. Prostě než to začne snímat. No. To je vzadu všechno OK, takže... 140. A sjíždíme. A červená, tak stojíme? To je jiný. Zelená. A další červená a pořád doprava. A zase zelená. A až na třetím sjíždíme. A už tam bude? Ne. Až vidíte. A teď? Ale napočítej do 13 a budeme tam. 1, 3, 9, 13. No jo, dobré. Už jsem napočítal, už tam budem? Já už mám 1222 km. Aha. Bacha, jdu jíst sušenku. To si dáváš teda jako tvrdý sousto. No neboj, tak já ji taky budu žužlat vole mezi patrem a jazykem. Je žužlat jenom. To je si tak, budu žužlat vole. To se rozhýbá. Žužu. Peri od Gruta radši dál, jo? By tě taky rád. Mikey, jestli mluvíš, nejde kouzně slyšet. Doprava? Jo. Jo, tam bys taky dal, ale tě. Kačku mám doma. Kačku. Jakou kačku? Mourovatou samozřejmě. To bude žužlat, jo, nebo co? Ostatní ho žužlej, vole. Vidíš zubama, víš to? Když se ti to líbí. Kravo. Tak ty. Ale jako já chápu, že vy máte chuť na jídlo normální, jo, ale jakože já mám naprostou nechuť, tak mi ji nemusíte dělat ještě větší. Nechuť čeho, jako? Na jídlo? Jo. No ono až tě bude bolet celá huba, vole, tak... Si myslím, že ty asi moc dobře víš, co to je. Jo, vím. No, víš. Ještě tak týden bude, no. To jo. Minimálně. Míš? Včera domluvili
nějaký červený ten kamion. Červený? No dej ne. Jako tečka. Tečka. Bacha teče. Spíše. Sjíždíme. Jo. Nechci si to rozmyslet. Tak jeď rovně. No to víš jo. Já se držím něčeho červeného tady. Něčeho. Tak kdo nechce, nesjíždí. Si může dát ještě jeden okruh. A pí a důle sám, vole. Rovno mezi tě jsou traumy. Čáku, jsi s tím strašně sereš, ty vole. Neseru. To já do toho tady ještě píšu, víš? Jo takhle, no tak to řekni. Jsem zapomněl pozadí, víš? Jo. To víš, tak já, jak ty jedu, tak já radši vždycky před sebou někoho budu teda. Jasně, teď jo, teď je předjeď klidně, pohodě. Ale na tvoje místě, jmenuji jen na pole. Jinak nic jiného nedělám. Takže mladá se nějak po 8 hodině rozhodla, že mě bude vypisovat. Dobře ne, buď ráda. Buď rád. Mikey. Jinak v pohodě. Jo. Buď ráda. Myšánka, no. Myšička myš, pojď ke mně blíž. Nepůjdu, protože mě sníš. Mikey? No. Na čem jdeš? Já nevím, já potřebuji trošku od toho asi. Kvalitní matroš, ne trochu. On potřebuje odpustit. Tohle 150 a víc to nejde, jak je to možný? To stačí, ne? Šlápil na ten pravý pedál. Tam malou řadu, 11. Pacha, ostřejší. Jo, je ostřejší. Levá, no. Ostřejší. Levá, jsem poslal. Já jdu mnou. A střížíme. Já věděl, proč jsem zůstal, já to věděl. Dělere, trošičku na to dupí. Ale určitě. Jo. Tady je dobrý na tom, na té arkádě, že nemusíme prostě řešit, když se něco stane. Tak se to prostě stane. A je maximálně to. By tady řešilo, že se někdo vyseká, že? Co se no jasně, maximálně, nestalo, no, ale jinak je to jedno, no. Jinde se musí řešit trošku provoz, no. Ale Mišo, všimáš? Dali jsme si limit 150 a bouračka minimálně, malý kolize jenom. No jenom, protože nás Jack tam mimo palubu. Ne, protože jenom 150. Jack mimo palubu, ne, ty. Tak piráti to vždycky. Jdou mu brzdy. Honzo asi trošku zpomal. Pro? Jo, 20. No, zatím. To je rysné, jo. Tady, ty jdeš za mnou? Mhm. No, já už jsem poslední. Víš, já jsem poslední. Tak prostřední. Mrzout už je na streamu. Ale. Čau. Bože. Tak jsi to našel? Ne, protože on se mě ptal, kde... jsem mu psal, že jedeme ten konvoj. A on, jestli uděláme z toho nějaký video, říkám, no, že streamuju. A on kde? Tak jsem mu psal, že YouTube je Mišák Michal. Tak píše ahoj ve spolek.
Jste mohl napsat odkaz, ne? A já chtěl na telefonu. Za jízdy. Já si myslím, že Michal... Mít pane Michal, na Michal, Michal tam moc není. A je závodník Mike jede. No, tak můžem zrychlit. Tak prej to našel. A kolik? A proč jsi nepřišel třeba na Discord teda? To si můžeš. Nebo nechceš, nebo... Fajn. Mikiny verisa. Určitě ti to nevadí. Je. Komu? Odbočka. Lovne určitě. To je pohodě. Ale tady je dobrý, myslím, že fakt nemusíme řešit. Ale jako snažím se to dodržovat, jo. Ježiš, můžeme já do fedle. Formule? Ne, ale víš, jako, že jsme si zahráli ty, jak se tomu říkalo, jak jsme to kupovali. Projekt dvojky. No. Že jsme si zahráli, víš. No, tak ještě není konec. Perry je má, myslím, taky, ne? Koho? Projekt dvojky. Jsme to mohli někdy zkusit, ne? Nemáš? Kolik to stojí? Já to ani nemám stáhnutý, jako. Jsem to dal pryč. Jo, no. Ten někdo proletěl úplně. Ještě jakou... Co to je? Co, Miki? Prachraprný. Ale kolik ta hra stojí? To nevím. Ty my jsme to měli nějak ve slevě nebo zdarma. Teď už nevím. Jo, tak... Mrzou píše, že není doma. Co píše? Že Mrzouc, že píše, že nemůže na Discord, že není doma, wifi, slabší Wi-Fi, by mu to nedalo. Aha. To se teda děje, že se dívá na YouTube. Tak ono jde taky jak o to, v jaký kvalitě, že jo? No, jestli to má 480p, tak... A tak na ten telefon to stačí třeba, že jo, pokud se dívá na telefon. Jo. Killere, ty se zase bojíš na to rupnout. Vidí jen 153. Čo, já nevím, tyjo, ten Miki, tyjo, dupe, tyjo. A predbehni a máš po probléme. Já nevím, on furt běží do závody. Jo, tak jeď dopředu, máš to vyřešený. Máš tam díru, ne? Já mám 140 na ten pohledu. Já jsem hned první, když mě to předjíždí. Já to jíždím, já mám ten pohled daný podle tebe. Ty bacha na Mikey, jo, chci se dostat na prvnit. Ne, to vůbec ne, já radši jedu za někým, protože já se ztrácím, víš jak. Co, ty jsi ztracený už hodně dlouho, ale... Ale prosím tě, ale ty... Vyvoň tě, vole. Ty jedeš jí za barák, vole, dnes navigace, vole, tak jenom trafuji. Ty bys zmínil linku o tři baráky a jsi mimo, vole. No, to bych ani nemusel měnit, bo ty seš mimo půl. Jo! Je a první bouračka? Jo, ty vole, ale to je to bylo. Jídlo za jízdy, jo? Nikdo nechce za jízdy. No, Jack, no, zase přes palubu. Já jsem myslel, že se vysekal Mikey, ale že mám takovou radost. Ale asi se to dostane. Já mám volant, já toho můžu dělat co chci, já už se naučil kouřit, pít a jíst. A čím ten volant držíš, ty vole? Ani se nechce. Nechci je to vědět, ano. No, ale já vždycky doufám, aby to nekleslo, víš. Tam tu jeho úžovku volat, nebo okolo volat. Slimáček. Tak ty bouřečky beru Míšo zpět, jo. Ale kdo mě dojíždí zase? No. Můžu, já jsem pirát se mě. To je Louda. Ty vole, Loudo neblbník, protože jsi tak rychle. To není Louda. Já ne. Jak killer. To mě ješel jako zdivený. Tak někdo se nedět já. Jsem rychlejší, mám Volvo. Ty vole, to je dobrý. No, Volvo je nejvíc, co? Je, TAF. Ty vole, hnal si ručku, ne, Mikey? Ty
Kuga na schvál. Ne, on mu ujel volant. Já bych měl toho zase předíš jet. Vypadla rychlost zase. Ježiši, jeď, ty ona jede vůbec. Ne, Volvo. Míša, konec krví. Já bych chtěl jeden. Moje Volvo jede krásně. Co budete? Počkejte. Nevíš, kde vypnul déšť? Jsem v nastavení hry, ne? Pravděpodobně v deště. Hraješ to poprvé? Po měsíci hraju asi. Ty krásy. Já po měsíci. Ale to je jako poprvé, vole. Když tak je to zubený kovečko, kdybys neviděl. Já vím. Kluci, nechte toho. Který ozubený kolečko jsi myslel, Miky? No jako nastavení. Tam je ozubený kolečko? Jmenu hry? Já vím, že teda na muťáku. Cože? No že vím, že to ozubený kolečko je na muťák, nastavení, ale v nastavení hry, co tam je za obrázek, si momentálně nevybavuju. Taky vyhraješ to poprvé. Ne, já tam moc nelezu. Vyhraješ taky poprvé. Ne, já tam nelezu. Já tam nelezu. Jo, Mrzu psal, že má video na nižší požadavky, no, aby to šlo. Proč vidím v mulčaku, jako kdyby jsme žili ty pečky? To jsou i season efekty. Jo. Season effects, no. Takže do tabu a v základním nastavení. Ano, pery. A pořád rovně. Pořád rovně, dokud neuvidíš tam, pak ji nabůj. Kam je pravě? Tady je medveď. Jo, tak ho sežení. Dopravo. Za hodu je dobrý místo. Krat vratí. Na streamu už teď 26 přehrání. To je dobrý, to jde. Ale víš jak to je, že jo? Někdo to pustí a hnedka to vypne. Tak jo, ale už tam nejezdí. U vás budeš ve sloupě. A lajky? Čtyři. To by nebudu, budu na co dídle. Zase to předjíždí a pak je oprásk. Kolikrát to jste stejné, jo? Ale já jsem nevysekal ještě ani jednou, teda jednou jenom, na začátku. Já to dělám špatně. Tam tak to nedělej. Tak jsi mohl jezdit rychle, čisto. K mě všichni předjedete, tak jo. No, to je těžký se udržet. Nechte Honzu prvního. Pojedem normálně. To je hodně pohledy, ty máme to pravdy, tak tohle jste nedělal. Jsem si je zapomněl přečíst. No. Já ti je rád připomenu. To je dobrý. No tak je. Nemáte navigaci, tak si jedte kam chcete v tom případě. Perry? Já nemám. Perry? Ano. Vem si ho. Strhej. Já mám pevný nervy, já stále čekám. Je? Asi tak nějak. A jenom poznámky, jo? Jako čekáš na můj no, povel? Ne, ne, ne. No, ale čekám, až se to trošku zvrtne ještě víc. Je. Pak budu zlej, jo. Abych já tě ještě nemusel krotit. Kdeže to vypnul? Season effects. Tabu v základním nastavení. Ve slyšení general. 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 A general. General. Nějakou zmatenou navigaci, ale v pohodě. Pořád jedeme, vůbec nesíží. No mě to tahne někam dolů, začínám si říkat, že jsem na správné město. Jo taky no. Dobrý. Máte špatný bod, ale jo. Nebo. Nemají ne, dobře. Jedeme dobře, teď jsme u Karlištu, jedeme nahoru. Teď už se začneme stáčet doleva. Na Erdko. Proč jako borci jedete jako před ním ještě? To je... pravidlů, no. Hmm. Budete říkat, že možná víte kam máte jet, jako to je...
Jo, říkal, ty že... taky dobrý. Jsem říkal, že Honza má jet první. Ale já, jakoby já předjíždím jako si, ale prostě já dodržuju toho prvního vždycky, že jo? Ano. Když dojedu, tak prostě zpomalím. No já dodržuju 140. Já mám 110. To nejde, jde o to, že prostě... Já jsem 140, teď mám 110. Je to nedisciplinovaný. Ale je to jedno, tak si nečím chtějí. Já jsme se drželi celou půl cesty. Já nevím, proč pojedete, já jsem měl to 40, co mělo být, a teď mám 110. Neřeš rychlost, prosím tě. Nekoukej na rychlost. Koukej na tom, koukej na cestu. Jo, koukej na cestu. Pravidlo je vždycky takový, že prostě první dodržuje rychlost a zbytek se za ním řadí a dojíždí. Jako já tady na konci teďka jedu 170, jenom aby dojel Myšáka. No. Na přeskou zpětí. Tak zpomalý. Někdy děláme srandu před cílem, 50 km, protože jsem se dělal legrace a tak. Jo, pak to doseká, že jsi nasraný, teď to máme více jak 500. Jo, ale to je v pohodě, ale tak jako... Ne, tak... Ale hlavně, že se nebourá, nečeká se. Ale to je dobrý, tohle se mi líbí, asi se tam budem budit častěji, protože fakt je to takový jako volnější a neřešíš, ale já do tebe ťuknul a tamhle. No, musíme zase, někdy bychom měli jezdit na té simulaci, aby člověk... Sjíždíme, no. Jo? Jo, pane. To je... Pak no, náhodou... Teďka budu... No? Pak nahoru půjdeš na simulaci a já jsem ho nabudil. Pardon. Ano. Jeden banán. Jeden banán, druhý banán. No, no. A já dneska ještě budu jezdit na simulaci, ještě asi těžší to vkusy dál. Je tak pomalý. Jako po arkádě bych tam na simulaci dneska ještě nalezl tady. Ale stopíte. Stačkej, aspoň. Aspoň, no. Tak jste teď má. Jste dojeli? Ne. Ještě ne, ještě 500. 500. Jo. Kurá, čo? Kde seš ty, kolik máš? Ty vole, chváč! Kde se tady vzal do piči? Pravdě, že já hlásím. Urval volant, ne? No asi. No jo, píčo! No jo, to se brzíme, ne? Ale, Mikey, jsme na tom stejně. Máš koukat před sebe. Obvykle, teď jsem tě asi předil, že? Tam jsme se bavili, no tak se nebourá. Nečekal se. Mhm. Už se čeká. Tak pojď před dom, jak chceš. Jo, tak toho už asi nevím. Tak se načti. Nebo servis. Spíš ten servis, Doomfreeze. Je tam servis. Já naštěstí vyjel dobře, no. já jsem to trefil co nejméně jakoby do... Já jsem to trefil rovno na ty kopečky tady, viď? Hmm. Omluvím ti se nepůjde. Ale možná. Prosím tě, portni se do servisu a pojď. Nezdržím se tam s tím. Co ty jedu? Půjde. Tak vedle, nalevo. Držel Honzovu stopu a prodal jsem. OK, tak jdu ten servis. Já jdu 60, se můžeme nějak zase... Jo. Ano. Co? Já vím. Já se omlouvám. To si kaděj už jel. No, jsem línej, no. No. Prichádzaš o kilometre. To máš pravdu. Keď to urobíš na viacerých kruháčoch, tak máš aj dobrých 5 kilometrov dolu. No jo, víš, ale... Tak se koukni, kolik tam to... Jsem slovně. Ty vole, já jsem takovej. Ty toho máš, tebe to může vidět. Tak jsme zjistili, že nám dělají blbej kruháč. To jsou kruháče, to jsou nejhorší kruháče tohle. Tak, můžu zrychlovat? Ne, ještě, musím chvilku počkat. Když to je pro modif na ty kruháče, si musí vacha, některý se vydají, tak to bude vidět. Ale spoutají třeba teda. Špatné jsou ty, které se dají přeskakovat. Že to pak jdeš a vidíš, jak ti letí kamion za to. No, taky nečekal. Na skákaní nejlepší v Itálii, u Taranta. Jo, že je rovnej, jo. No, vždycky. A pak nečekal. Super, omlouvám, to jsem fakt nečekal vůbec, ale vůbec, jako, že tady je rovinka de facto. Ale teď ho hlásil, ne, Honzo?
Co? Jo, hlasil, ne? Ten kruháč on zase. Ne, o kruháč nejde, tam to šlo to, že tady zpomalili kluci a já to rozkalenej z asi 110 a přidal jsem tady hon. Hlavně závodíte. No. A vlastně, to. Potřeba trošku rovinku, ale chci si nalit pití. Tak já tomu všechno na levačce, takže jako jednou rukou řídím a... A ty řídíš chujem. Jo, chujem. Tak to máš v pohodě. A když se zasekne, ale... potřebuje rychle otočit, ale tak to není úplně ideální. Třeba proč zase stojíme? Ty si ani kvůli tomu, že nemůžeš nastavit volant na 900 stupňů, že by si ho umotal. Zajímalo, kolik ten volant udrží, jo. Kolik vydrží volant, ne? Spíš kolik vydrží chůj. Jo, spíš to, ale. Poší, ale tohle to není normální. Co? To není normální. Jdem se vrát zpátky dopředu, tam kde jsi byl, je to... Jo, takže jo, počkej, až bude rovinka, hned to vás natřu. Už jsem vás dojel. Já tak zrychluju. Já nevím kam spěchat. Jo. Barry? Příště budeme psát, přijměte pozvání na závod. Na firemní závod. No. A to ta čtyři let na arkádu, ne? Tak to už je samotná pozvánka na závod. Hej, někdo projíždí, Já bych to příště udělal jinak. Tak už tam stojí jeden, no. Já bych to příště udělal tak, že se všichni postavíme ve firmě na jedno identické místo, do sebe, a řekněme 3-2 Ještě jednou, Kory. No, že řekneme 3-2-1 start a kdo dojede první do cíle, tak to vyhrál. Tak má i Barry. Ať to jsou závody, jak se sluší a patří. To nebude v alejích nabito, ale tam bude v alejích kamionů. Tak jak to jo? Hezky jste vyčil jen týky. Zdravím na skvělý... Na streamu, to jsou skoky. Zdravím na streamu Kinga. Bravo. To jsou ty jejich pěkný mostečky. Pěkný, jo. Krásně jsem to zkušel. Jako. Můžeme příště jet z druhého směru, ale. Kdyby jsi Mišáku viděl ten skok. Jo. Kingu, my se nějak známe? Cože? To bylo na stream. Takový skoky Mišáku neumíš. Nepotřebuju, já jsem ho přijel normálně. Taky. Občas ten most. Tak do přístavu, jo? No. Přejdeme se za vodou. Jdeme co, kolik hodin ještě není? Ano, my se známe, tak mi napiš prosím Steamovou nebo Discordovou přezdívku nebo nevím. Nebo kdo seš? No. Že by nějaký tajný cítil? No. já jsem se tady značkal. Tajný. Někdo tam poslouchá Green Day? No, to jsou Green Day, teda já jsem tam kytaru neslyšel. Poslouchá to tam někdo, ale... Myslíš toto? Ne. Tak to nejsou já teda, ne? Ale když vyjede poslední z přístavu, tak mi to nahlásí.
No já jsem myslel, že tady počkáme na všechny v tom přístavu. No. No už pozdě. Ne na kudu, ale už jsme asi všichni teda. Nebo ne? Nevím. Jo, už je na poslední. Tak se zahřáte nějak za sebe zase. Tak jdeme závodit zase. Já ti dám závodit, vole. Bude dneska skóre. Černý kůň. 15. Ježišmarja. co tam děláš? Nebo teďka to vyzděl? Není tě slyšet? Koho? No, ten je na hovno, no. On ne... Já potřebuji ten zesilovač. Uva. No. No tak to třeba BMWčko. Bez blinkru? Ne. To nic. Tak, první výjezd. A někdo vezme tu značku. Jo, jakou? No, já dojedu tady to dospinkat. Jo. Já taky, dostávám krty. Docela dozačíná. Když se ti to povede, no. Já bych ještě něco najezdil. No jo, ano, to já to vezmu. A umy na antibiotika. Jo, kdybys chtěl Laurin, tak mám, tak to můžu poslat. Mám asi 4 krabice, no. Když si pro něho přijede, že? Pepelkem ho pošleš. Já pošlu Pepelkou, vole. Tak v půdarý mi bude k hovnu, vole. To už jo, no. To už bude dobrý snad. Tak 120. 150 nebo kolik? 120 zatím. To 20, jo, jsem jedu 90 teďka. Už jsme nadal něco všichni. Mě se to rozjelo. Mě to nebrzdí, já mám keramický. Ne, fakt se mi to rozjelo, ty úplně, já jsem to dal. Odejkali. Takhle ne, vole, jako jo, máte dva pruhy, kurva. Já jdu za Honzo. Jíždíme. Máme dva pruhy, no ale. No a jedete přeze mě, vole, tak jako já tomu nerozumím. Já taky ne. To nechápu teda, jako. No, ty příště budeš mít vedení konvoje dny, jo, vidíš. Jaký to je, vyplný sranda. Držet všechny pohromadě. Povedu já, kdo mě předjede, vole, tak končí, vole. Výpověď, vole, výpověď. Uvidíme, kdo bude frajer a předjede mě, vole. To je taky řešení. Všichni tě předjedou. Teď se to usmějem, ale můžu to taky šlo udělat. Kdo dobrovolně předjede, tak chtěl skončit. Všechny nedobrovolně, že budu mít zrovna zátrný očky. No nic, bude Mika 2, no. Autorský práva, kamaráde. Je tam dvojka, ale to je vyřešený. To je, kurav není. To je Akim, aby to bylo brát. Přijíždíme. A další kurváč. Druhý výjezd, první. Jaký? Druhý, kesal jsem. Tak to bude. Taky ty. No. Tak první a odtečte se. Ty vole, co to je? Zadiště. Kam jedete, hoši? Zadiště. No my jsme vzali první, že jo? Aha. To první. První čas. První. Ty mějte druhý. No tak už jsem na konci.
No pro, ale já nevím. Abychom je u sebe. Že on to? Tady bylo tak vidět, kdo to poslouchá, že jo? Ty tam nemáš co dělat. Co je tajný hon? Jak má spojit všechno? Han ha. To, že jsi dělal myšáku. Já nevím, kam ty seženeš furt. Že nebo. Ty nám jdeš chystat vykládky, jo? Asi jo. Krabičky, jo. No, tak dělej, to chci vidět. Šampaňský si přiješ k tomu taky. No, můžeš, ne? Mě dvě flašky. Ono přeháně, ono přeháně. Čauko. Čau. Čau. Co, ty jdeš pič? No, někdo přišel. Jo? Jo. Vladimír. Hej, čau. Vladimír, nejsi slyšel. Musíš se zasílit. Vladimír. Zasil se. Je počuť tě, zkus zesvít kontrolu. Irsko, no, pěkný. Tak jsme tu, tak můžeme to točit. A zpátky? No, můžu. Tohle je věznáš. Zítra večer je nějaký konvoj? Dopoledne, no. Ráno je snad, ne? No, já se ptám na večer, jestli tam něco je. Nevíte? Na spřátelení? Ne, nevybavuje si někdo. Mně se zdá, že někde něco bylo. Něco tam bylo. Jo. Asi by nemělo nic běžit. Ale jenom od Jacka tuším, že tam je. Já se ptám na večer, ne na dopoledne. No, až v neděli je od Jenkinsa, ale to taky no. Být. Takže večer je volné, jo? No. Tak už ne. To je něco, jo? Tady už je povolené umyšlát na večer, jo? Na zítra. Tady už ne. Ty budeš večer? Či přes den? No, asi přes den, uvidím jak mi bude. Ale asi jo. Jo, Mišo, kde jsi vzal Ader? Ještě jednou? Kde jsi vzal Aderku? Koho? Aderku, na kamion, na návěsu, máš ty vzal Aderku. Jo, paní Rudy. No, nebezpečně nějaká. Aha. No máš ten úkol, to tam nebylo, ne? Já ji taky nemám. To jsou ty zdravotnické vakcíny, ne? No, on má ty vakcíny, já mám nástroje zdravotnický. Jo, jsem to tam hodil automaticky. Já mám tam počkej, ale mám vlastní návěs. Tak to tam přihodí, jo, k tomu. To ono to nejspíš asi přihodí, když vezmeš zakázku s tím. To tam tu nejde. Aha. Zelku, že máš HDR-ku, no. No. Miky? No. Příště pojedeš poslední, jo? Proto jsem říkal, že v ten hon tu nejedu. Co, já jsem si nevšiml, že jsi první. Jinak bych tě předjel, kdyby to nebyl hon tu. No tak aspoň drž v tom pravým. Já mám keramičky brzdy. Bremson, viď? Cože? Brember. Nějaká zelená tečka zůstala vyset, vole. To bylo. No, no, ježíme se k cíli, sjíždíme. To jsem to podělal, no. Co tam děláš? Ani ten teď. Tak, zase sjíždím. Já si na vederku. Jdím hovno. Klouči, drž si ty pruhy, prosím tě, vole, prostě neprojížděj, ty vole, to je... Byla rost s tím projížděním, jako... No, já nevím, jako... Jsem říkal, že pojedeme jako kdyby na simulaci. Chápeš, rozumíš? Tam jsou dva pruhy, a ty dva pruhy se používají prostě, neprojíždě všem jeden. Ale můžeš přibrzdit. Jo. Jo, Míša, nedávno jsem potkal tu Věrušku. Jo? Má to hra ještě? Jo. Vůbec se nezměnila. Cože? Že pořád je stejná, furt se nezměnila. Jo? Jo. Tak pak, Míšáku, chceš fotku, nebo tam máme odevzat hned? To se ptej Perio, on to pořádal.
Perry? Máme vlastní návěsy, ne? Tak klidně odevzdej. Počkej, vlastní návěsy nemusíš odevzdávat. Tak si uděláme fotku s návěsem, ne? To já neodevzdávám. No jasně, ale... Totiž. Ale někteří mají zakázku přes editor, jako. Tak si uděláme bez návěsu. Pardon, můžeme složit. Návěsku, okay. Tak odevzdejte návěsy. Kde je ta značka? Aha, o kousek vedle. Bacha, kde to couva. Tak se nespíš otočit. Tak, F7. Odevzdání návěsu. Semhle dozadu to nějak složíme, nebo jak pak? Jak chceš, nějak to vymyslí. Děkuji, máš to složit? Nějak. Ano. No, no parkujte vedle mě. Já mám vlastní. No však ho rozdej. Jo. Tak do toho. Co si dostane za ten event? Nějaká kravinka do kabiny. Vysačku do interiéru, to máš jakoby nahoře, na stropě. Uh-huh. Plus achievement. Který jsem vylečil v Itálii. Tak zároveň s tou... tou, jo? No. Šikminou, nebo jak to mám nazvat. Tak jak, tady. On řekl, co mě si. Ok, díky. Majka, jste spokojené. To jim. Ještě jednou? Jste pane Majka, spokojen s tím, jak stojím, jde to vás. No, dobře. Bacha na drstárka, jo? Světlo si nechce rozhutý. Ale rozsvícený, tak jo. Tak jsem rovně, jo. To je tam killer, by se mohl trošku srovnat ještě. A sakra. Oj, nírum si pošli majáky. No, Miki. Co? Kousek dozadu ještě, cupni. No, výborně. Ty máš dálkový, Jacku? Jo, mám je zapnout. Ne. Právě že ne. Tam nemám moc, tak si myslím, že to vypadá celkem v pohodě. Jo. Já nemám žádný kuzičky vepředu, asi ne. Tak jo, tak to foť ty. Počkej, fotím. Máš nějaký světlo s tiskou. Tak počkejte ještě já. Někomu to ujíždí. Já to mám. Tak díky za jízdu. Super by se bavilo. To jsem ani tak nepotřeboval.
Ne, tak jim jsem rád, že jsem vás dojel po asi 500 kilometrech. Já vás uvidím všechny zítra, kdo bude říct čas. O půl desátý se vyjíždí v Itálie z Taranta. Je tam firma a před tou firmou je obrovský parkoviště, kde se určitě všichni nevejdeme. Hm. Tam jsem našel s Loujou, myslím, že jsme jezdili a našel jsem to s ním. Je to nějakých 800 km, takže tak hoďka jízdy má, hádám. No, hele, já, to ne, já s tím počítám, ale neslibuju, že budu. Je to 21, takže jako je tam 110, no. Kam, jestli budu muset něco doma dělat, tak bohužel. Pokud se nebude nějak bourat, tak hodina, no. Pokud se to, pokud budeme hodně bourat, tak to bude tak 2 hodiny. No, každopádně já vám teda děkuju, že jste se zúčastnili tady toho konvoje. A čím to rozpustil a asi budu první, kdo vás opustí, pač ta huba je nesnesitelná. Myslím si, že nebude první ani poslední, který pořádáš.